dneska to bude teda zase Q&A. Za poslední dobu mi přišlo docela dost zpráv ohledně domečku, ohledně všeho možného, protože je vás tady spoustu nových. Je nás tu už skoro 50 tisíc, z čehož mám obrovskou radost. A tohle video chci začít hlavně tím, že vám chci hrozně moc poděkovat, protože za poslední dobu, co natáčím náš progres na domečku, tak mi chodí prostě strašně moc krásných zpráv, šíleně krásných komentářů a já si toho hrozně vážím a mám z toho obrovskou radost a chtěla jsem vám tímhle jenom poděkovat, protože prostě dělám něco, co mě baví a vidím, že to baví i spoustu z vás, což je o to ještě lepší a celý tady ten proces toho stavění a stěhování a tak je něco, co prostě mě baví snad na YouTube celkově jako videa úplně nejvíc, tady ta tématika. A proto jsem strašně ráda, že vám to tady tou formou můžu předávat a že vás můžu tak trošku jako pozvat do našeho soukromí a do našich životů, co děláme právě a tak. Takže jsem vám chtěla jenom hrozně poděkovat, protože speciálně pod posledníma asi třema vlogama tak je tolik nádherných komentářů, že já když jsem to četla, tak fakt jsem měla husí kůži celou dobu. Protože jsem ani netušila, kolik lidí může být prostě hrozně milých a jak nám to můžou jako z celého srdce prostě přát a to hrozně vážím, že i takhle jako cizí člověk umí pochválit, umí prostě přát tomu druhému a tak. Takže to jsem chtěla říct jenom na úvod tady k tomuhle videu. No a já jsem si tady teda udělala kávečku a dneska vám odpovím na pár takových nejvíc ptaných otázek, který mi teď chodí za poslední dobu do directu nebo do komentářů. Tak, vypsala jsem si je teda tady do mobilu a předem chci říct ještě jednu informaci a to je ta, že pokud vám na nějakou z otázek tady dneska neodpovím, tak je pravděpodobný, že jsem na to už odpovídala v nějakým jiným videu, v nějakým jiným Q&A, co se třeba vztahových jako věcí týče, spoustu lidí se neustále ptá na svatbu, miminko a tak, tak na tyhle otázky jsme odpovídali s Marou v posledním Q&A, který je právě s ním. A nebo potom, co se týká třeba domečku, hypotéky a tak, tak jsem odpovídala v samotném videu. Tak já bych chtěla začít teda asi otázkou, která je pro mě nejvíc aktuální. A je to teda otázka, která se mě týká teď momentálně dennodenně od začátku karantény a celé tady té situace. Spousta z vás víte, že jsem chodila na poloviční úvazek normálně do práce, pracovala jsem v kavárně, pracovala jsem prostě 4 hodiny každý den od pondělí do pátku a potom zbytek času jsem se věnovala právě práci jako influencer, instagramer, youtuber, sociální sítě, projekty, merch a tak. No a potom přišla celá tato situace, která samozřejmě moji kavárnu zavřela a tím, že je to vlastně na vysoké škole, tak tam nebyli ani studenti a nebylo potřeba tam tolik zaměstnanců. Nedala jsem výpověď, nedostala jsem výpověď, absolutně nic takového. Já jsem v podstatě měla nabídku toho, že jsem do práce mohla chodit dál, měla bych úplně stejný plat, měla bych v podstatě úplně to stejné, co jsem měla předtím, akorát bych právě nepracovala na té kavárně, ale stále bych byla pod tím stejným zaměstnavatelem a tak. A já jsem tady tu nabídku teda odmítla vlastně do konce srpna a rozhodla jsem se, že se teď víc budu věnovat své druhé práci, což je právě tady YouTube, Instagram, sociální sítě, nový projekt a stěhování a tak. A myslím si, že i to stěhování bude takový jako dost náročný. A hlavně, proč jsem se proto rozhodla, tak je to, že vím, že vás tyhle videa teď baví a budou bavit, takže jsem se na to chtěla víc jako zaměřit. Takže první otázka, kterou jsem vám chtěla odpovědět, která se tam objevila docela často, protože kdo mě sleduje v díl, tak víte, že já jsem chodila dennodenně do práce. Takže takhle jsem chtěla jenom odpovědět a úplně upřímně říct, že prostě teď do vlastně konce srpna nechodím do práce a potom od září zase normálně nastoupím do té stejné práce, kde jsem byla, do té samé kavárny a budu se těšit na to, že snad se všechno otevře a všechno bude v pohodě, nastoupí tam studenti a všechno bude tak, jak bylo předtím. Takže
To je momentální situace s mojí prací, no a my se můžeme pustit do další otázky. Tak, další otázku, kterou tady mám, tak je jedna z nejčastějších a je hlavně pro ty z vás, který mě nesledujete úplně jako často nebo úplně od začátku právě stavění domečku a tak. Já jsem o tom mluvila už hodněkrát, takže spousta z vás tohle uslyšíte určitě asi po 50. Ale i tak se mě na to fakt jako neskutečně lidi neustále ptá a já to chápu, protože prostě nesledujete třeba celý ty vlogy, nesledujete celý Q&A a tak. A je to teda na pokojíček pro děti v domě. Kdo jste teda viděli, jak náš dům vůbec vypadá a viděli jste tam ty trámy, které vlastně jsou v otevřeném prostoru. My to máme celkově ten dům úplně celý otevřený, máme vlastně uzavřenou jenom technickou místnost, záchod a potom koupelnu. Jinak je v podstatě ten prostor úplně celý otevřený až nahoru. Takže kdo jste si všiml těch trámů, které jsou nad jídelním stolem, nad obývacím pokojem a nad jakoby kouskem kuchyně, tak ty jsou tam připravený k tomu, že jednou, až budeme chtít pokojíčky tam udělat, tak tam uděláme normálně podlahu na těch trámech, jsou normálně nosný, doufám, že to říkám správně, ale prostě je to připravený, takže se tam může jednoho dne udělat podlaha, až bude potřeba a může se vlastně ten jeden velký prostor uzavřít a udělat z toho dva pokoje, což my stejně nechceme víc jak dvě děti, takže je tam prostě prostor pro dva pokojíčky, ale tím, že je nám 21 a 26, tak úplně jako neplánujeme ještě rozdělovat prostě tu místnost a oddělovat a zbytečně ubírat to světlo krásný, který tam je a ten prostor a tu vzdušnost ubírat kvůli tomu, aby jsme tam měli dva pokojíčky, které by nám v podstatě byly úplně k ničemu, když jsme teď dva. A kobla. Další otázka tady je, já vám to přímo přečtu, asi to najdu, protože to bylo úplně hezký. Jsi teraz momentálně vo svojom životě nejšťastnější? Já po slovensky neumím, ale je to hezká otázka, děkuji. Já myslím, že jsem a je zatím hlavní důvod, vlastně dva, které jsou úplně logický a to je to, že teď na 100% dělám to, co mě baví. Mám daleko víc času než normálně, nemusím prostě jezdit denodenně tam a zpátky do práce a potom rychle spěchat, třeba sem nahrávat video a mezi tím, co se nahrává, tak jet zase do práce. Je toho prostě teď na mě daleko míň a jsem taková víc uklidněná a odráží se to třeba na spoustě faktorech i na tom, že mi šíleně rostou vlasy poslední dobou, co nejsem ve stresu. Myslím si, nějak jako cítím, že to je zapříčeněný právě tady tím a spravila se mi šíleně moc pleť, což taky určitě na ten stres, který tam teď není tak moc velký, tak určitě má nějakou jako příčinu. No a potom druhá samozřejmě věc je to, že v našem životě se teď děje spoustu změn a stavění domu je šílený, ale zároveň prostě je to něco hrozně krásného a je to takový okamžik v životě, nebo rok a půl v životě, není to úplně okamžik, ale je to prostě logicky něco hezkýho a teď poslední dobou fakt jako se cítím asi nejšťastnější, co jsem kdy byla. Ještě mi to vyšlo tak, že třeba moje kamarádky prostě jsou na vysoké, takže teď mají volno, mají spoustu času, takže se vídáme daleko častěji a prostě je to takový jako hezký období i přesto, že se teď toho ve světě a celkově všude tady prostě děje šíleně moc a není to úplně jako hezký rok, co si budem, ale pro mě osobně jsou ty poslední chvíle fakt jako hezký a jsem za to strašně vděčná. A tak, teď se zase dostaneme k domečku, mám tady otázku na nějaký posezení na zahradě nebo spravování zahrady a tak, co chceme vůbec dělat jako s tou zahradou. Tak, já chci zaprvé říct, že my máme takovou maličkou zahrádku k tomu domečku, a je naprosto dostačující. Já jsem celý život žila prostě v rodinném domě s našima, kde jsme měli velkou zahradu a viděla jsem, kolik je to práce, úsilí, peněz, prostě
je to šílená zodpovědnost a člověka to fakt jako musí bavit se starat o tu zahradu a tak, takže já jsem strašně šťastná, že máme zahrádku, kde si potom budou moct děti hrát, kde může kobla blbnout, kde můžem pár mít nějakých prostě vysazených jahudek nebo něčeho, kde si můžem dát nějaký maličký altánek, ale je to prostě úplně ideální velikost. My plánujeme tam teda na jedné vlastně straně naproti domu, kdo to sledujete, tak víte, Marův taťka tam má vlastně voliéry s ptáčkama. Tak to vlastně potom časem nahradíme jednou altánkem, který bychom tam chtěli, kde se bude grilovat a tak. A vedle bude taková jako místnostka, kde by měla být sekačka a takový ty další věci, dřevo a tak. Takže plánujeme určitě nějaký jako změny, ale teď je nejdůležitější dodělat vnitřek a pak až časem tak jako už pro zábavu budem dodělávat tu zahradu a máme tam Meruňku a já teda Maru jsem jako v přemlouvacím zrovna stádiu, kdy ho přemlouvám, že bych chtěla hrozně dýně, protože kdo mě sledujete další dobu, tak víte, že já miluju podzim a miluju dýně a prostě mám doma milion různých dýní, takže já ho přesvědčuju, že si chci vypěstovat potom dýně, abych na podzim měla nějaký okrasný, takže to je takový jako můj plán na zahradu, ale jinak nic moc tam vymýšlet nebudem, nějaký bazény a tak, to asi ne. Hádky kolem domečku. Tyjo, já mám pocit, že jsme na to už s Marou odpovídali, ale asi nebylo nic, proč bychom se nějak jako hádali nebo v čem jsme se nezhodli. My jsme tak nějak našli takovou vždycky střední cestu a nebo v něčem Mara jako svolil v tom, co jsem chtěla třeba já a já jsem pak trošku ustoupila třeba v tom, co chtěl on, že Mara třeba chtěl jako koupelnu z betonové stěrky, moje koupelna by vypadala jinak, pokud bych ji navrhovala jako pro sebe, ale tím, že vím, že prostě tam budeme žít oba a že to nemá být jenom holčičí koupelna, tak jsem prostě řekla, že úplně v pohodě, že betonová stěrka je super, že to bude originální a hlavně nám se tady ten styl jako líbí, takže prostě tak nějak jsme se vždycky našli nějaký jako kompromis mezi tím a já jsem pak zase řekla, že chci třeba v chodbě, že chci prostě takovou komodu z IKEA a že vedle chci nějaký barevný roztomilý křesílko a že prostě na té komodě vyměníme černý ty úchytky za zlatý a bude to víc takový jako zase trošku, nechci říct holčičí, ale víc takový jako do mýho stylu útulnější a víc barevnější a tak, takže mi to tak nějak bude mít jako nakombinovaný a neřekla bych, že by se úplně hádali. My se spíš hádáme kvůli tomu, že tady na bytě už se to třeba občas nedá sníst, tak já jsem z toho třeba nervní a vyvolám občas nějakou hádku, protože kdo sledujete můj Instagram, tak víte, že nám právě třeba teď v 17. kdy nám montovali kuchyň, tak nám tady na bytě vybuchla trouba, taková, co máme jenom prostě provizorní s dvouma vařičema, tak nám po roce úplně vybuchla celá trouba. Takže z toho jsem byla třeba docela nervní a jo, jinak se nehádáme, asi. Mám tady poslední tři otázky, všechny jsou teda na dům, protože já to chápu, teď momentálně je úplně nejvíc aktuální pro vás i pro nás. Máme tam otázky, které se objevovaly hlavně pod komentářem a pod posledním blogem. Ptali jste se hodně na podlahu, kterou máme v kuchyni a vlastně v celém obýváku jídelně v hale a v chodbě. Je to teda dlažba, ono to vypadá jako litej beton, bych tak to asi přirovnala, ale je to teda dlažba, je z Hornbachu a Mara mi právě před chvilkou poslal i screen toho, jak přímo ta dlažba se jmenuje, takže vám to tady přidám, koho by to zajímalo. Pak se hodně ptáte, odkud máme kuchyň, tak ta je z Mebelixu. A pak se nejvíc snad ptáte na to, jak to máme vyřešený teda s penězma, s Marou, jestli máme hypotéku a tak. Nemáme hypotéku, já nemám žádnou hypotéku. Tuto otázku jsme odpovídali už právě v tom videu spolu, mám pocit, v tom Q&A. Tak tady u té otázky jsem se teda zastavila. Slečna se mě ptala na to, jestli ten domeček není malej, jestli nám to přijde jako vyhovující, že jí to přijde malý v podstatě, že nebudeme mít potom žádný místnosti. Což se pojí teda s tím, že právě
jsem vysvětlila to, kde se dají další ty místnosti udělat. A chtěla jsem to jenom zakončit tím, že já si naopak myslím, že vzhledem k tomu, jak jsme jako mladí a nepotřebujeme nějaký obrovský prostory pro 5 dětí, tak si myslím, že je to fakt jako ideální velikost. Mně by teda opravdu stačila i menší. Já jsem v tomhle taková jako docela skromná, že mám radši útulnější místa, takový jako prostě stisněnější, ale i tak si myslím, že tohle je úplně ideální velikost. Určitě bych nechtěla žádný větší domeček a myslím si, že právě za tady tu velikost budu hrozně ráda, protože i přesto, že teď mám ráda útulnost a malé místnosti, tak počítám s tím, že prostě jednou tam ty děti budou a jednou budeme potřebovat daleko víc místa, protože i věcí budeme mít daleko víc, co se jako časem nashromáždí a tak, takže řekla bych, že je to fakt úplně ideální velikost. Tak bych to asi ukončila, já doufám, že se vám tady tohle video líbilo a pokud máte na mě nějaké otázky, tak mi je určitě můžete psát třeba dolů do komentářů, já se pokusím na ně odpovědět, nebo mi napište třeba do directu. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, takže se mějte krásně a pa.